Hele, to je Blbeček, zdraví vás váš Dmeček a vítejte u dalšího videa z Minecraftu. Dneska jsem tu s Flamem, neboli Fake Off. Flame má prostě jenom... Ano, naše druhý video, tentokrát z Minecraftu, na Minecraftu Fake Off, tady Flame. A jinak mám přesně taky... obráceně. Co teď budeme dělat? Opnul jsem tě, máš OP. Ocka i, děkuji. Děkuji. Už ano. Takže on mi dal OP. A co dál? Co se bude dít dál? A mě někdo deopenoval. Prtom. Žám. Tak co? Co teď? A furt lítám. A mám gémko. Tak co, jdem něco stavět? Počkej. Rozhodli jsme se, že prej něco postavíme. Ještě teda nevíme co. Ani on to neví. A ty už mi to sebral. Čekej. B. Máš to už? Co? GM 1? GM... No teď mám survival mod. Jo, děkuju. No a... Co teda postavíme? Nějakou prostě... sošku? Nějakou věc? Jaký barák? Ale to musíme ještě vymyslet při střihu, takže 3, 2, 1, teď. Jsme zpět. Flame, prosím den. Dej prosím den. Jsme se rozmysleli, co to bude. A já si myslím, že to je nejen postavíme, ale to i vevnitř vydesignujeme, ne? A jo, to můžem. To je jasný. A proč stavíš na půlce? Protože tady... Bude taková menší zahrádka, víš? Hele, prosím tě. Ne, tady bude posezení venkovní. Jestli chceš nacpat hotel s posezením a tak dále do týhle kostičky, tak to jsi fakt dobrý. No právě, že mě napadlo, že bychom dělali menší hotel. Kámo, teď do tohohle to bude hotel 5x5. Tak čekej. Jenom to trošku zvěš, tak o 10 bloků. Ok, tak čekej. Co děláš? Zmenšuju si grafiku. Ok. Kámo, buď se loguju na... Ne, dobrý. Takže o kolik bloků to mám zvětšit? Tak o 10. Počkej, já ti to tu dám. 1, 2, 3, 4, 5. Počkej, to mi tam nemusíš dělat. Jo, bys klik tady i tam, ne? Jo, to je fakt. Tak jo. Tak můžem? Počkej. Mám menší lagy. No, koukám na to. A teď dirt je co? Trojka? Jednička? Dvojka? Jo, pěkně. No, to je nádhera. Tak jo, tak už je to dořešený a Flamo, si teda postará o venek, jo? Jo, a ty o design. Já o desinked. Hlavně já ho teda musím nejdřív postavit, ten hotel, samozřejmě. A počkej, a já bych to udělal jakoby, takhle o patro, že bych to doma takhle celý takhle vystavěl? No jasně, no, že bys byla podlaha, je mně to úplně jasný. To jako chápu. Takže uděláme provizorně, jak by ten hotel měl vypadat. Jednu kostičku než víc toho ven, jakoby, jo, jenom. No jasně, no, aby se tam něco to... Tak. To obestavíme. To vyplňám. Takže ty se postaráš o venek a ještě o vstup, ne? A o vstup, ano. Takže nějaký pěkný schody a posvětlení a... Tak dále. Ale všechno bude. Všechno bude, jo, u tebe vždycky. A... Jaj. Takže... Mám dát timelapse, nebo si budem povídat? A můžeš dát ten timelapse. Tak jo, takže... Timelapse bude za 3, 2, nebo víš co, ještě ne, ale jo, tak jo, tak 3, 2, 1, ping!
Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, face. Yeah, it's pretty clear, I ain't no size 2, but I can shake it, like I'm supposed to do. Cause I got that boom boom that all the boys chase, and all the right junk in all the right places. I see the magazines working out Photoshop. We know that shit ain't real. Come on now, make it stop. If you got beauty, just raise them up. Cause every inch of you is perfect from the bottom to the top. Yeah, my mama, she told me, don't worry about your size. She says boys like a little more booty to hold a knife. And no, I won't be no stick figure silicone Barbie doll. So if that's what you're into, then go ahead and move along. Because you know I'm all about that bass. No trouble, I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, hey. I'm bringing booty back, go ahead and tell them skinny bitches that. No, I'm just playing, I know y'all think you're fat, but I'm here to tell you, every inch of you is perfect from the bottom to the top.
cause you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, because you know I'm all about that bass.
Šlup, takže rozhodli jsme se, že to video by bylo zhruba na hodinu, možná díl. Takže tohle video bude na party a... Na party, no na party. Jo. A, takže, nevím, já bych to teď ukončil a zatím jste to viděli provizorně. Jo. A ještě vám to ukážu takhle, vypadá to zatím takhle. A, takže my se s váma loučíme tady s Flamem. Takže ano, u dalšího partu čau. Čau.